tý vodě, po černý hlubině, utržený kvítí, pryč ode mne plyne, že nebylo nikdy lásky mezi náma. Voda si to kvítí sama, zutrhala z břehů, lílie studený, zanesla to na hrob mýmu potěšení. Studená lílie z břehů utržená, jak já vodu poznám, když ona dno nemá. Skoč si do té vody, když tak těžko je ti, ona ti už poví, co jsi chtěl věděti. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď potom, jak tě život. Rybky, co drůžičky, na pohřeb ti půjdou a ty splavy modrý zvonit hrany budou. Budou zvonit hrany, že tě není škoda. Neuměl smilovat, vzal tě čert a voda. Skoč si do té vody, když tak těžko je ti, ona ti už poví, co jsi chtěl věděti. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď potom, jak tě život. Pětka nehraje. Jdi se mrknout, jestli to není někde přervaný. Až to slítne, tak to tady zabalíš. Radek a Ctibor pojedou se mnou napřed. Sejdeme se v chemičce ve 12. Fajn. Doufám, že nám nějaký bouchanec nezůstane viset. To bych se zdržel. Hele, lidi se bojí, že tlaková vlna vyvalí okno v baráku. To kvůli tomu jsem teďko chlácholil vrchnost. Nech toho, no pojď se mnou. Už jsem to našel. Přeměř to znova. Tady to taky přeměř. Kašpaři, jako byste letěli na měsíc. Ctibore, zatlač ty lidi dál. No tak slyšeli jste, tak běžte. Postupně dál za ten provaz. Dělejte, kolikrát vám to mám říká. Kamile, je to tvoje. Hej, Marek, tamhle na té druhé straně, běž dozadu, běž za ten provaz. Šipej, šipej. To si mám pro tebe jít. Seber mu ten foťák, třesou se mu ruce. Tak mazejte lidi do pličic. Mě neslyšíte? Když to tady bouchne všechno, běžte. Běžte za ten provaz. No tak. Ale ty jsi mě slyšel, až se pro tebe dojdu, dělej. Dobrý to bylo. Dík, dětku, dík. Tak já jdu balit. Ahoj. Soudruhu inženýre, neujeďte mi. Děkuji. Ještě zápis a spotřební list. Perfektní práce, soudruhu inženýre, perfektní. Soudruzi nahoře říkali, že to bylo skvělé. Já vím, soudruzi řediteli, já vím. Hele, Rameš počítal Kamilovi bouchance, jestli byli všecky, nebo co? Spíš si ho pěstuje na semeno. Kdo ví, jestli ten nálože prdli všecky, kdo se v tom bordelu má vyznat. Pánové, buďte bez obav. Kamil je má moc dobře spočítaný, já je slyšel, vy ne? No jasně. S dovolením. Kamile, odvez si ty svoje dobráky, ať tady nezacláněj. Ahoj. Kamile? Necháš mě v chemice střílet taky samotnýho? A proč myslíš, že jdeš s námi? Jo.
No a co ten komín v Mostě? Pro tebe je to prkotina, já bych se na to mohl udělat. Z tebe se stal pěkný hamunt, Ciborku. Ty musíš mít doma matroš nejmíň tak na 2 vily. Nebo si chceš otevřít stavebniny? Zbláznil ses. Neboj, náš šéf bude taky potřebnej. Dřív nebo později to přijde na každýho, ne? Nerej. Já vím, ono po 30 čundrování přestává bavit, že jo? A chaloupka se stává nejen módní, ale dokonce nutnou. Co? Tobě se to mluví, jsi sám. Kdybys věděl, jak dlouho se tahám jenom v oblbou parcelu. Tamhle zpomal. Jednu ti ukážu. Tak co tomu říkáš? Docela to ujde. No to mi neříkejte, že se dá tohleto koupit. Stála by balík, který ty v životě nevyděláš. No. Dík. Dělej. A jo. Myslíme, že odstřel starých vyřazených věží nebude pro vás tak těžký. Provoz u výsypek bude odstaven. Obavy máme spíš z demolice staré benzíny a kompresorovny, protože pyrolíza je dost blízko a tu odstavit nemůžeme. A to chcete střílet za chodu, jo? Pyrolíza limituje skoro všechny zahraniční zakázky. No pro boha tím spíš, ne? Prosím vás, Cibore, mlčte aspoň na chvíli. Vy to stejně střílet nebudete, tak co pořád máte? To je úplná hovadina tohleto. Moment. Kamila, prosím tě, pojď sem. Co je tady? Máte něco, soudruzi? Co je tady v těch nádržích? Tady? Pyrolízní benzíny, benzola, hexan. Ježišmarja. To jsou těkavý hořlaviny první třídy, něco jako sud s prachem. Vyčerpáme je sice, ale na vyškrábání a vyčištění sedlin to nemáme kapacity. Navíc rozvoj investiční výstavby nemůžeme zdržet, protože budoucí rozšíření výroby je už zakalkulováno do plánu příští 5letky. A ta je, soudruzi, za dveřmi. No, pokusíme se s tím něco udělat. Tak teď záleží jen na názoru inženýra Coufala. Práci provede osobně. Dokážete to, Kamile, vidíte. Termín odstřelu vám oznámím koncem týdne. Tak za týden, ale nezapomeňte. Naschledanou, soudruh řediteli. Nashledanou. Děkujeme. Takže jste se už dohodli? Jistě. Ahoj. Prosím, soudruhu řediteli. Tak co? Koleduješ si o průser? Nebo o metál? Jsi si jistý, že to víš? Vím jedno, Radku. Že potřebuju, aby se podíval do chemičky, jak to u té kompresorovny vypadá doopravdy.
Já se s tebe poseru. Ahoj. Ahoj. Kadlecová? Ano. Kamile, ženuška. Uklidit, nakoupit a vyzvednout Ditu ze školky. Strašně řve. Přepoj mi to vedle. Říkám ti, že jsem ty děti přivezli na poslední chvíli. Zrovna teď. No, my s doktorem Krausem zastupujeme nemocnou Průchovo. Sakra, co je ti do nějaký průchový? Jsi snad především máma, ne? Počkej. Nemůžu ho v tom nechat, už jsem mu to slíbil. Tak mi dej toho obstarožního manekýna na drát. Mámu zavolat? Ale ne. Manželství je v podstatě komplikace, nikoliv indikace, ne? No Zdení, jestli potřebuješ, tak my to tady s panem doktorem zvládneme sami. Víš co, Danuško, nerad. Bolí tě to? Radši mi seřeď ty karty. Výborně. Ať vím, které dítě je který. Tak, děti, ho ať to odsejpá. Tak co, jak se jmenuješ? Dana. Ukaž. Koho Dobrý, to tady běž. Máme. A další? Musilová, Novotný, Švejda. No Švejda. Běž. Kačírek. Ty se jmenuješ, je? Tomáš. Tomáš. Počkej. To je hotov, děti, na chodbu a oblékat. Dobrý, běž. Hezký víkend, inženýre. Přišli ti z chemoprojektu ty nový překlady. Ještě jsem neodezdal ty minulý. Vůbec nevím, jak to stihnu. Ptali se, ale já jsem jim řekla, že jim to dáš až v pondělí. Podívej, tohle to jsou samý tabulky. Prachy zadarmo. Jsem ti to vybírala skoro hodinu. Nech to u sebe, ještě uvidím. Kadlecová? Nedivte se, že takama jsou starší, alespoň byla levnější. Zapojit je ale může pouze elektrikář se státní zkouškou. Z rozvodných závodů mi přislíbili pomoc, když ovšem dostanou včas objednávku. Proud nám budou započítávat do nájemného, aby jsme nemuseli věčně vybírat. Moment, faktická poznámka. Na jakou spotřebu jsou takový kamna? Přibližně na 50 kW. Tak to já jsem teda proti paušálu. Já totiž do sauny nesmím kvůli vysokému tlaku. Já bych tam taky mohl natáhnout péro. Totiž brka. Klid, prosím vás. Ještě k tomu našemu dětskému hřišti. Materiál dostaneme, ale ostatní si musíme udělat sami. A na co já potřebuju hřiště? No řekněte, už takhle je tady kraválu, jak na perském trhu. Já chci mít klid. No jo, kočko, za chvilku jsme doma. Moment, já tady byl dřív. Dneska hod má každý vůl zelenou, no. Ale máma. Jaká máma? Mami. Dobře víš, že k autu nesmíš. Jo. Děkuji. Dobrý večer. Idiote. Máš tady svýho Cerbera, tak ahoj. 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 Idiote. No tak. Au. No. Pojď, prosím tě. Tak je. Kolik měst si dneska zničil, Barbare? Stříleli jste přece v Teplicích? Ne. No jo. Ty se mnou nemluvíš. Co stala ta blbost? Jaká blbost. To jsou naše nový kořenky. Jenomže to by to musel někdo smontovat a ne tady vyset jako netopejr. Kraus se to koupil taky. Idiot. K večeři jsou svíčkový řezy. Dáš se s náma? Tobě tak na hodinu svěřit vejplatu. Já už nemůžu. To nemá. Tak pojď.
jsi umyl nádobí. Dita už spí. No právě. Strašně kašle a budí to ze spaní. Slyšíš teď zrovna? Ne, to je něco zvenku. Měla by se dostat na jiný vzduch. Ten prach tady je na průdušky nejhorší. Můžu já za to? Samozřejmě. Kdo jiný? Dědo! No to je překvapení. Ditunko, kuře, kde se tady bereš? Tráva je mokrá, mám plný boty. Rosa ještě nikdy nikomu neudělala zle a když se v ní zmácháš celá, neuschneš. Vyroste z tebe pěkná holka. Ty blázne, stará. Co je to blázne, stará? Hned bych tady zůstala. Ale já ne. Že jste se dali vidět. Přijeli jsme nebo? Co blázníš? My si vás tak užijem. Ahoj. Sotva týden do roka a ještě 2krát přetrženej. Pojďte. Ahoj, táto. Taky se mohl nechat dole u cesty, už tak tady není hnutí. No jistě. Nakonec je to tvoje auto. No, tady se nekrade. Tak co, děda? Jak to jde? Dobrý. Tak co, to půjdeme se podívat za prasátkem? Za králičkem. Zeni? Ano. Pomůžeš mi? To víš, že jo. Ještě toto? Vždycky odsud spíš utíkal. Ale proč? Proč ne? Co ty máš nejradši? Svíčkovou. Teda od včerejška vlastně ani nevím. No vidíš. A tak je to se vším. Dituška teď strašně trpí na průdušky. Od zimy ještě vůbec nepřestala kašlat. Jako každý dítě v paneláku. Máte aspoň ty odpařovače? To víš, že jo. Kolikrát se v noci úplně dusí. Kamil nemá ani čas si vzít dovolenou. Někdy mám chuť se na všechno vykašlat. Ale to víš, potřebujeme každou korunu. Tak zle se snad nemáme, ne? Nemáme. Náš táta si chce pro změnu koupit koně. Cože, koně? Vždyť ještě loni dělal předsedu družstva, tak snad může mít traktor, když si zamane. A co bych dával pod jahody těch chytráků, naftu? Mě nenalejvej, já budu řídit. Urazil ses. To ani nepřespíte. Mám ještě nějakou práci. Ty? Kamil chce vydělat na chalupu. Vždyť je nahoře přece prázdný celý patro. A nač jsem před 4 lety vyklízel pod kroví. Náč? No teď mi to řekni, náč! To neví pámu ani čert, ale ty bys to měl vědět, Kamile. Zase máš pravdu. Jako občas. Ale Ditku nám tady necháte, ne? Děkujem za Ditu a opatrujte se. Ahoj. Tak jsem. Ahoj. Pojď sem, pojď. Ahoj, mami. Ahoj. Zdení, už můžeš. Moment, teď schnu. Už jdu.
Líbí? Kape to po zemi. Zdení. To je jak z jiného světa. Ty jsi fakt blázen. Kde to vlastně je? Tady kousek na hřebenech. Bydlí tam akorát jeden starý děda. Ty nemáš rozum. Tak co? To víš, že je to krásný. Jenomže máš vůbec představu, kolik by to mohlo stát. Takovej 130, 150. Myslíš, že to prodá tak levně? Co já vím. Ale podle mě by si to dalo zkusit. A když se rozhodnu, že jo, tak kde chceš vzít tolik peněz? Podívej, 90 máme, tak 10 vydělám, 20 si půjčím od podniku a pak Dita má něco na knížce od našich. Ale to budeme mít prázdnou chalupu, nedozařízený byt a zrezivělý auto tvýho táty. A k tomu všemu spoustu dluhů. Není to trochu silný sousto, Kamile? Jak to zvládnem? A budu vydělávat. Vem si jenom, co jsme všechno dali dohromady od svatby. Za 6 let. Víš, co to bude za život? Soboty, neděle, přes časy. Do noci sedět nad překladama. A o nemocnou Ditu se nám starají rodiče. Nedělám to přece pro sebe. Chceš tenhle barák a 2 hodiny odsud ti jeden vnucujou. Ale pochop, že bych ho nechtěl, kdyby to bylo odtud 5 minut. Všechno tam na mě padá. Dřív jsem si tam nesměl přivést ani kamarády a pak, když jsem konečně směl, tak jsem se styděl. Za ten středověk. Co pak to vůbec nechápeš? Když se s tátou domluvíš, tak si tam můžeš dělat, co chceš. S ním. Prosím tě, sama dobře víš, že ať udělám cokoliv, všechno je špatně. Už z principu. Jenomže prostě takovej. Jenomže mě je 35. A já chci konečně začít dělat něco sám za sebe. Máš studený dlaně. Nech mě, takhle jsem to nemyslela. Je to dobrý. Dětku, až to sletí, jedeme rovnou do chemičky, jo? Pojď! Pozri se, čo to přišlo. Kluci, hop. Nazdar, Kamile. Jožo, daj pofajčit. Zdar. Kdo tě sem pustil? Ale koukám, jak letí město do povětří. Takovýho materiálu. To jsou paběrky. Paběrky, jo, jen neříkej. Co je v té hromadě trubek a radiátorů, až mě srdce bolí. Ve výkupu to prodávají za cenu šrotu. Víš co? Zastav se u mě na kafíku. Ve fregatě. Když dělám tam vedoucí. Až někdy, Petře. Teď nemám čas. Ahoj. Zdar. To hezký. Jo. Tak tady tu kompresorovnu bouchneme jako poslední, někdy tak koncem září. Benzinu asi o 14 dnů dřív.
To vyšlo. Tuhle tu budovu pro jistotu obedníte. My? Ale ne, to zařídí samozřejmě ty, Radku. Jo. Jaký pak jo, napiš si to. Pojď, jsem blbej, nebo napiš si to. A víme vůbec, co v tom teklo? Nafta, vole. Čertví, co? Fuj. Nevíte, kam se zdechnul pecháček? Tamhle někde počítá trubky. Hele, co myslíte, dělí nebo násobí? No. Přijde na to pro koho? Jo, dovolíš? Au, sloné. Radku, tohle musíš ustřelit nejmíň na 3 místech. Jinak nám to bouchne nad hlavou. Pane inženýre! Pane inženýre! Pojďte si něco říct, než se tady v tom ztratíme. Já se nestratím nikdy, pane kolego, tudy prosím. Změny v projektu a dodatečné přestavby máte v dokumentaci taky? Něco ano, ale jen ty po válce. Co se tu dělo těch 50 let předtím, nikdo neví. Tyhle ty budovy budeme odstřelovat nejméně v 5 destrukčních řezech. Pokuste se mi spočítat masu nálože a skicněte mi sem předběžná rozložení. Vidíš? Zbytek probereme, až budete mít projekt, řekněme příští pondělí. Stihnete to? Ano. Dáme vám k dispozici závodní stráž. Před odstřelem to nemá smysl a během něj se o všechno postarají požárníci. Čím méně lidí se mi tady bude motat, tím budu radši. A co takhle to rozřezat autogenem? Nevyčištěný? Tak to přijdu o kšeft. A svářeči skončí mezi kosmonautama. Musíme složit okolní zdivo a vytáhnout to jeřábem. Bude třeba předem rozebrat střechu. Pojď sem. Hele, až to tady poletí, tak nechci být přitom. Čuchni si. No jo. Jak jsi daleko s chladícíma věžema? Pátek střílím. Potřeboval bych nějaký trubky na to dětské hřiště. Auto ti tam pošlo. Ale žádnou schnilotinu, rozumíš? Jako bys chystal pro sebe. No co na to hřiště, ne? Dej to dozadu, já to změřím. Myslí na mě. Mám těch tvých nočních až po krk. Klidně zůstanu doma a pojedu za Dytkou. Chceš? Saj na mě, umažeš mě. Zdenko! Nasedni, ať to stihne. Dobrou chuť. Dík. Dneska už jsem málem jednou vyhořel. Lay down on a cold marble. Well, I looked and turned away. What is my baby's chances? Na 6 4 Francouzáky. Nedáš si skockou? Dík, řídím. No tak co? Já žasnu, Péťo. V 9 se smodlil o 4 z matiky a tady jedeš jako počítač. Nepleť si elektroniku s kupeckýma počtama. Moc ses učil, málo vyděláváš. To je slušná kapela. Jo. Snad by sis nechtěl zahrát. No. Kolik za to mají? Kolik jim dám? Ale pro tebe bych měl lepší kšeft. Jo, podívej. Na to nemám. Já vím. Ale zaveď mi tam vodu, etážový topení a dostaneš 30 000. To je slušný peníz. Musel bych to vidět. Třeba zítra. Tak jo. Now, when I die, please
in my milk white Stetson hat. Ne, to ne. Dík. With a $5 gold piece. Tak co? Pojedeme na výlet. I die standing Máš jet? Tak to je ono. Dobrý. Hele, tady máš čerstvě připojenou případ. A trubky ty musíš táhnout pod základama přímo do baráku. A sem si můžeš složit materiál a písek. Písek máš vlastně tam. A co studna? Jo, promiň, studna ta je hned za barákem. Aha. Je otevříno. Dobrý, prosím. Zdení, pojď. Kde jsi to nahrabal? Ty jsi snad vykradl konopiště. Nebudeš tomu věřit, hochu. To je vejvar z jedné hospody. Host do domu, hůl do ruky. Tak co vám naleju? Visku, koněk, gin? Mně je to jedno. Mně gin. Tu práci ty jsi víceméně jenom vedl odborně a organizačně. Projekt, materiál, finesy. No a na pomocný práci bych ti samozřejmě někoho dodal. Kamile, pojď mi pomoct. Promiňte. Jistě. Něco potřebuješ? Co to tam domlouváš? Ale Péťa sem chce zavést vodu a topení. A ty jsi mu to slíbil? Zatím ne. Kamile, nedělej to. 3-4 víkendy. Za měsíc jsem s tím hotový. A dává mi 30 000. Materiál chce zdemolit, co? Stejně se to hází do šrotu. Ty si myslíš, že na něm zbohatneš? Podívej se kolem sebe. Na co se tady koukneš, všechno smrdí zlodějnou. Nedělej se mě volá. Kamile. Kamile, nedělej to. Kamile, prosím tě, nech to bej. Už kvůli mě. Vezme to. Bez obav. Znám ho odmala. Táta ho držel celý život u huby a teď má konečně šanci, chlapec. Opravdu si nechcete vzít ještě ten svetr? Ne, děkuju, to je dobrý. Paní Regina, nahoře nám neustýlejte. My se na noc nezdržíme. Tak co? Bereš to? Rozmyslím si to. Ale nesmí ti to dlouho trvat. Regina vás odveze domů. Já už jsem pil. Nashledanou. S Bohem. Ukažte. Já vám s tím pomůžu. Tak, a je to. Počkejte, já mám trochu vody, umazal jste si ruce. A čaj? Máte na čaj? Mám. Tak vám udělám šípkovej.
Kolik by stál takovej dům? Takový dům není na prodej. A kdyby byl? Já ho nekupoval. Žiju tady od jak živa, víte. Říkáte za 150 000. Tak to mě máte za úkol. Sežeň mi lidi, co tohle zdědějí. Sedni si. Ty znáš barák starého Vodrlíka? Mhm. Ale zavedeš mi vodu. Myslíš, že to prodají? Všecko je na prodej. I ty. Já. Hergot, klepte si to do svýho. Ale no jo. A raději spěte doma, pane inženýre. Noci jsou už chladný. Dobrý den. Promiňte. Vypadá to dobře. Jenže já mám jiný problém. Sehnal jsem chalupu. Skvělou, velkou a lacinou. Jenomže do ní neteče voda. Septik nebo trativod? Je to samota. Takže trativod. Kdo to bude dělat? Já sám. Zvýšené přízemí, podkroví a tady je velký sklep. Tam by mohly být umístěny čerpadla. Co je tady? Stromy, louka, jinak nic. To vymyslíme. Čau, Kamile. Dar. Za chvíli jsem u vás. Ale přijď určitě, jo. Dobrý, šéfe. Ahoj. Jde to? Inženýre. Nazdárek. Dobrý den. Co pak byste rád, pane inženýre? No, to víte, na procházku nejdu. Potřeboval bych několik půlek starých čerpadel, aby to dalo dohromady tak 3 dobrý. Takových 200 metrů trubek, půlky, 3/4 pár courů. No jo, a přibalíme jim k tomu nějaký ty fitinky, že jo, a nějakou tu redukci. Spolehnou se, pane inženýre, spolehnou se. Vážně. Mám takovej dojem, že jsem si splet barák. Ale to se dá léčit. Zdeně, abych nezapomněl, tady máš tu potvrzenou žádost o neplacenou dovolenou. Děkuju moc krát. Tak si to hezky užij. Ahoj. Na první pohled to vypadalo, že tady chcete bydlet.
Naschle. To nic. Volali vaši, že Dita špatně jí. Třeba se jí stýská. A Pavel byl tak laskav, že... Kdo? Pavel. A ty se absolutně neumíš chovat. Já? Takže, milátko, dej podepsat řidiči žádanku o dovolenou a do konce týdne si beru náhradní volno. Stejně jsem ve všech provozech o týden dopředu. Ale prosím tě, v pondělí hned ráno mi nezapomeň poslat tenhle telegram. Ale určitě spolehám na tebe. Teda ty jsi ale gauner. Hele, já vím, co si myslíš, ale ono je to všechno úplně jinak. Ty překlady si beru. OK, máma je tady. Mami! Ahoj! Dětunko, no pojď sem, ty moje kočička má. Ty jsi pěkná. Nevadí, že tě zamažu? To víš, že ne, ty blázínku. Dito. Ham. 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 Dito, neměla bys jít spát? Ještě jsem nedopekla chleba. Nevím, proč je chaloupka perníková, když je dřevěná. No, protože je malovaná, ty chytrá. Ještě ji nechte. Je rozkošná, Bruno, dej mi placku. Hergo, co pak jsme všichni na věšáku? To víš, chlap, když má svou práci rád, tak je to někdy horší, než kdyby měl cizou ženskou. Ježišmarja, mami, ty vejce opravdu nechci. Někde to po cestě rozbiju. Koukej jezdit tak, abys nic nerozbil. Máš tady ženu a dítě. Nejpozději, příští neděli jsem zpátky. Když to všechno vyjde. Dej na sebe pozor. Ahoj, mami. Pane inženýre! Pane inženýr! Kdy pak budeme dodělávat ty houpačky? Na co vy potřebujete houpačky? Ve vašem věku. No co já? Jedná se o ty malé děti. Najednou. No podeď. Mladíku. No, a rozdělte si to. Abych nezapomněl, tohle je inženýr Coufal. Od zítřka s váma bude hrát na klavír. Ahoj. Lešo, Coufal. že bychom si něco zkusili? No? Já nevím sice, proč to děláš, ale užij si to. Pánové, 6. Prosím tě, víš, kolik je hodin? Won't you come home, Bill Bailey? Won't you come home? She moaned the whole day long. I'll do the cooking, darling. I'll pay the rent. I know I've done you wrong. Remember that rainy evening I drove you out with nothing but a fine tooth comb.
I know I's to blame. Well, ain't that a shame? Bill Bailey, won't you please come home? Won't you come home, Bill Bailey? Won't you come home? She moaned the whole day long. I'll do the cooking, darling. I'll pay the rent. I know I've done you wrong. Remember that rainy evening I drove you out with nothing but a fine to call. I know I's to blame. Well, ain't that a shame? Bill Bailey, won't you please come home? Hele, ono mu to jde. Dobrý, mladej. Teplice už máme skoro odbouchaný. Zbývá pár dodělávek a ty vypadají do konce měsíce. Stačí? Jo. Ctibore, na 10. připrav nákladák pro ten šrot. Odvezu poslední várku na to naše dětské hřiště. To tam budujete i přečerpávací stanici? Mimochodem, Radku, pro tebe mám taky kšeft. Před odstřelem je potřeba prohlídnout veškerý potrubní mosty v okolí kompresorovny. Odříznout, co půjde dolů a zašalovat všechno živý, co zůstane stát. V benzíně to samý. Je to jenom pár kilometrů trubek, tak se tam budeš ode dneška procházet. Všechno. Abych nezapomněl, tady máte tu vodu s topením, jak jste chtěl. Pojď, prosím tě. Nechte to ležet, podívám se později. V pátek ti tu taky scháněl Šepka, mimo jiný. Ty ho znáš? No a? Brácha se s ním taky zaplet. Už dávno, ale Šerek mě na to doplatil. Já jsem jenom chtěla, abys to věděl. Nic víc. Promluvíme si o tom někdy jindy, jo? Teď jsem do pátku nezvěstnej. Na tohle ti snad slíbil lidi, ne? Už je vidím. Aspoň budeš v kondici. Manželka tě pochválí. Jsem slavněnej vdovec. A stýská se ti moc? No, promiň. Teď si mě snad umyješ, ne? Jak chceš. No? Počkej. Tak co? Líbíš se mi? A co z toho? Přece radost, ne? Omlouvám se. Co to je? Prosím tě, řekli jsme v 7:30. Já vím. Tak si najdi noty. To znám z paměti. Pánové, 2, 5 a 9. Láďo. A buďte pozdraven. Buďte zdrav. Prosím, posaďte se. Tak co? Jak jste se rozhodl?
Já si myslím, že těch 200 000 je přece jenom moc. No, jestli odmítáte, tak je to jenom k vaší škodě. Nemáte představu, jak to tam vypadá. Tak víte co? Až to bude hotový, tak... Mi dáte 250. Oh Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Co si dáš? Panáka. Máme pauzu. Helejte, můžu si to ještě rozmyslet? No jistě, ale mám málo času. Nejpozději do pátku. Co pak kontrola? Spíš kšefty. Dík, ahoj. Ahoj. Tak tady jsi. Nikdo o tobě neví, v práci nejsi a doma nespíš. A když za tebou přijedu, tak abych spal u cizích. Jenomže teďka už vím, co v tom je. Přijel jsi mi vyčítat, že vydělávám. Ale jak? Uvědomuješ si vůbec, co děláš? Šmelíš, meluchaříš a přitom ti dcera leží v horečkách. Kde leží? Kde asi? Že se tak ptáš. Už je z toho chudinka naštěstí venku. A to je všechno? Jo. Co po mně vlastně, táto, chceš? Papíry a klíče od auta. No? Ty se o sebe postarat dovedeš, to jo. Ale na ty, co tě potřebujou, tak... Celý život po tobě spravuju, co ty spackáš. Ale vždy to není pravda! Že není? Nezdržuj! Děkujeme. Tak šám přítelky. Ahoj. Lepší jak na rekreaci, co? Můžeš se rekreovat se mnou. Stejně seš bílej jak mlynářská prdel. Už jsem našel dědice, potom dětkovi, hop. Taky to trvalo. No co je? Ještě jsem neviděl ani korunu. Začerpadlo. Dost málo. Až je roztočíš, tak dostaneš zbytek. Hubu si rozbij, pingle! Nemyslíš, že pracujeme už moc dlouho? Co je to? Nesahat, špindíro. Dělala jsem na ní celý odpoledne. Ty tohle umíš. Tam u nás to umí každá holka. Nějak mi to zbylo. Už tě to asi nebaví. Tak se chvilku natáhni, stejně máme volno. Ty možná, ale já dneska večer musím hrát. S těmahle rukama? Petr mi dnes domluvil schůzku s nějakým chlápkem ve vinárně. Na dnešek? No, Petr má dnes taky volno. Někdo si to zadal, nebo co? Musel bys pěšky. kam vlastně jel? Asi někam za kšeftem. Ale co pak? Myslím, že prodává Forda.
Ale moc mě to nezajímá. A co tě vlastně zajímá? Momentálně ty. Nahoře je hotovo. Přišel jsem kasírovat. Fajn. Ten barák, co si chtěl, už je taky na prodej. Za kolik? Nejde o housky, nespěchej. Podívej se, starýmu nezbývá moc života, asi tak na pár měsíců. Existují jediný dědici. Kdo dá peníze nejdřív, ten dostane po smrti starýho barák. To je všechno. No a dědicům by si samozřejmě ty peníze jakoby půjčil. Kolik? No, asi tak 200. 200 000. Kolik ti schází? Takový 40-50, když mi zaplatíš to topení a vodu. No, to, co ti dlužím, ti můžu zaplatit třeba hned. A ještě ti přidám 30, když mi pod chalupou vystřílíš bazén. Ty jsi se zbláznil, ne? Víš, co to je, střílet na černo? Já se přece kvůli tobě nenechám zavřít. Petře, nezapomeň, že ten Němec říkal, že přijde velice brzo. Teď mě musíš omluvit. Neobtěžujte se, maminko. Pana Coufala doprovodím sama. Kamila, nedělej to. Nech to na mě. No pojď domů, pojď. Ahoj, mami. Ahoj. Ani jsme nevěřili, že se ještě objevíš. Holky jsou s tátou na výletě. Proč bych se neobjevil? Sedni. Co to čteš? Cestopis? No, co jinýho, znáš mě. Chceš kafe? Ne, děkuju, nechci. A chceš něco? Ne, nic. Tak co? Vypadáš dobře. Takže něco potřebuješ. Ale ne, to počká. No jen se neupejpej. No tak, co je? Potřeboval bych půjčit. 20 000. Ale jenom do konce roku, mami. Na chalupu, že? Podívej, chlapče, mně je to fuk. Znáš mě, já na ničem nelpím. Ale tátu utrápíš. Už kvůli tomu ani nespí. Tohle před ním snad ani nevyslovuj. Netušil jsem, že je to takový problém. Zapomeň na to, mami. To není problém, to je fakt. Rozhodl se, že půjde ještě dělat. Hele, táta je tady. Ahoj. Ahoj, Kamile. Ahoj, táto. Hned jsme u tebe. Co to děláš? Přijel jsem ti naštípat dříví. Tak tu ale nedělej takovýhle chlív. Zdena říkala, že když to tady trochu uklidíme, takže tu skalku přesází. Třeba to pak bude hezčí. Možná. Jenomže já tady budu vidět pořád ten hnůj. Tak s tím se bohužel nedá už nic dělat. Vita už přestala kašlat. Možná, že bych se mohla vrátit do práce. Co říkáš?
Stejně jsi hodnej, že jsi nám po tátovi poslal to auto. Jak tě to vůbec napadlo? Tohle ti posílá táta a vem rozum do hrsti. Proč ne on sám, mami? Proč ty? Je přece v práci. Je šušky. Tady se musel nálože zdvojnásobit kvůli velikému proarmování betonových základů. Tak to obedníme. Ale proč? Cisternový pilíře odpálíme jako první. A uvodový zdivorozhled zachytí. A když ne? Nezapomeň, že jižní stěna bude už dole kvůli demontáži nádrží. Já si to bouchnu sám, když dovolíš. Prosím. Soudruh Soufale, na okamžik. Mám problém, prosím tě. Teď mi volali, že jedná se o... Pecháček dneska nepřijde. Soudruh Pecháček se ožral jako prase, že? Odvezli ho na záchytku a ty nám to nesmíš říct, co? Destrukce. Jo, moment. Soufal. Ne, nemám čas. Když tak, nejdřív za půl hodiny. Co chceš? Dáváš si na čas. Už na nás kašleš? Čekali jsme na tebe celý víkend. Kvůli tobě se přece nerozvedu. Ještě něco? Jo, s tou chalupou ti slez na 180, ale prachy chce na ruku. Hned? No tak zavři konečně. Když se domluvíme s tím bazénem, tak tě založím. A? Takže jednu místnost budete mít volnou hned, to jsem zařídil. A jestli chcete, tak tam s váma na poprvé zajedu. Ale to je zbytečné, vašeho pana otce už znám. A moc se tam nezdržuj, Kamile. Čas letí. Pánové? Vy se na mě zlobíte? Nebo snad na syna? Ale ne. Měl tady vždycky 2 cimry pro sebe. Celý rok se tady neukázal až teď. No tak si prostě tu jednu vemte, no. O klid vás nepřipravíme. Holka je hodná a žena je zdravotní sestra, takže no, kdyby snad něco. Děje se něco? Nač potřebuješ tolik žalamonu? Dal jsem se k anarchistům. Budeš to hlásit? Nech si to. Na tvém místě bych byl opatrnější. Slíbil jsem spolužákovi, že mu odstřelím bazén. Nešlo to odmítnout. Kamile, poslouchej mě dobře. Vyučil se umět. Teď jsi šéf a dobrý. Kruci! Tohle není sranda. Málo koho o něco prosím. Já tě prosím.
Prosím tě, Kamile, seber se a jdi se vyspat. Ještě pár minut a bude to dobrý. Já budu hrát. Lidstvu! Nešít nás? Já si s váma zahraju, ne? No tak ne. Aspoň ty se na mě nemráč. Nemračím. No, Já nepiju. řekni mi, co ty tady děláš. S ním? Ale co tady hledáš? Tady! A ty? To bys nepochopila. Jistě. Prosím tě, můžeš mi zaspívat tu tvoji písničku? Aspoň jedno. Po hluboký vodě, po černý hlubině, utržený kvítí, pryč ode mne plyne, že nebylo nikdy lásky mezi náma. Voda si to kvítí sama zutrhala. To je Kajnarty, vepřová hlavo. Zutrhala z břehů, lílie studený, zanesla to na hrob mýmu potěšení. Studená lílie z břehů utržená, jak já vodu poznám, když ona dno nemá. Skoč si do té vody, když tak těžko je ti, ona ti už poví, co si chtěl vědět. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď potom, jak tě život. Ježiš, to jste zase vy. Pane inženýre, já se vás na nic neptal. No prosím, zatracený magnetismus. No vida. Armovaný pilíře nádrží a oborový zdivo bude patrně nutný střílet na dvakrát. No ale pak bude muset počkat, až se odklidí suť. Neexistuje. Inženýr Pecháček vypočte zvýšení náloží tak, abychom to sundali se zpožděním a v obojí najednou. Jistě, v pondělí to přinesu. To je pozdě. Do pátku to chci mít na stole. A připravte zároveň pro ředitele kalkulaci na mimořádný příděl trhavy. No ale to přece... Sakra, já už nebudu poslouchat to tvoje věčný jalec, Tibore. Prostě to připravíte a hotovo. Ze všech ostatních pracovišť vás stahuju. Odstřely v chemičce jsou prioritní. To vyledničení prostě musí přestat. To platí pro všechny, Kamile? Samozřejmě. Tak na to nezapomeň. Můžeme jít dělat? Jistě. Já vím, že jsou třeba věci, kterým nerozumím, ale neriskuješ trochu moc? Nepřeháníš to? Akorát to tady trochu poklidě. Zbal se na slunko. Doufám, že to Petr domluvil s Hajnejma. Podrž mi to. Mhm. Ty mají zacpaný uši. Těšíš se, až se budeš koupat? Děláme to na kšeft, co? Lekla ses moc? Dneska rád nepůjdeš, viď? Musím. Jsi nemožnej chlap. Už ho hlídat nemusíš. Ty ne.
Kdy jsi přijela? Před chvílí. Takže si opět obohatila sbírku mýho paroží. Jistě. Ale domů mi ho nenos. Samozřejmě. Stačí. Nespal se. Nůž. No. Není tady sůl. Nazdar, Křehule. Kamil není. Jak to? No jen na služební cestě. Ale má se vrátit v pátek. Ale v pátek už jsme měli počítat na loži a v sobotu střílet. Sakra, co pak na to zapomněl? Domlouval si něco se Ctiborem. Podívej, jak maká, když dostane řádně zaplaceno. Proč není odpálený dno? Chtěl bych se letos ještě vykoupat. Ty? Do pátku, nejpozději do neděle, tam bude dírek. Dostal jsi přeci zaplaceno, ne? Co jsem slíbil, to dodržím. Ale kolem tady nebude ani noha. Buď bez obav. Nebude tady ani Regína. Byl bych nerad, kdyby mi do ní někdo vandroval. Jo, abych nezapomněl. Kapelník ti dal padáka. Kamile, vážně, dej na mě. Nevěř Pecháčkovi a spočítej si ty nálože sám. Sakra, snad je to dobře placený odborník, ne? Placenej možná. Kurva. Neboj se, ještě to drží. Zdar. Ahoj, kluci. Hele, až to tady všecko kolem sletí, tak ty potvory můžou vytáhnout jeřábem a rovnou s nima do sběru. Sklepy máte navrtaný? Jasně, je tam chlouba. Hele, vrazili jsme tam 2 sondy. To víš, je to bývalý lihovar. Já vím. Benzinu z toho udělali i za války a po Němcích žádný plány o výstavbě nezůstaly. Já se tam pro jistotu mrknu radši sám. Hele, až tam budeš dávat rozbušky, tak je dávej ve 3 časových stupních. Naraz by toho bylo moc. Škoda, že jsi to už skončil. Bylo to s tebou docela zábavný. To jistě. Co si o nás povídala panu Šepkovi? Všecko! To je od tebe moc milý. Chci od něho pryč. Co tak najednou? Pochop to. Já už s ním prostě nemůžu. Já zatím jsem neměla nikoho, kdo by mi za to stál. Teď už máš? Tebe. To bych mohl ten ale bunkr ještě vyženit. Nebuď namyšlenej. Tohle je prodaný. A o svatbě tady nepadlo ani slovo. Jo, ale něco bych pro tebe měla. Bílou samotu. Ta už je moje. Myslíš? Zatím si jen půjčil Vodrlíkovi 120 000. Petr je potřeboval, neměl tolik. Hajzo. Teď je mám, vrátí ti je. A bílá samota bude jeho. To by byla pěkná sviňárna.
Proto ti to taky všechno říkám, Kamile. Vymyslel si to dobře. Ale na tuhle spekulaci ho slušný advokát udělá. Zkus to, jestli můžeš. Podívejte se, kolik je hodin. Takový zdržení. Myslete si, že jsem se s tou píchnul. Promiňte. Čekáme jenom na tebe. Hned to spustíme. Jak jste daleko s přípravou? No, vlečka je vystěhovaná a čerpání cisteren jsme zastavili už před půl hodinou. Takže jsme pořád v limitu. Kamile, na slovíčko. Co pak si to? Za tu chvíli stačíš projít? Ale to je zbytečný. Projekt znám a byl jsem tady včera. Promiňte. Máte všechno spojený? Jo? Větve taky? Teď vidíš. Proměřit. Tak Kamile, teď už by si to snad měl proměřit sám, ne? Že byste mi přinesli aspoň měřák, kamarádi. No jistě. Kamile, mám fotit. Začni s výstrahou. Kecale. Dobrý, další. Dělej. Ale větev taky hraje. To bude dobrý. Natáhni to, prosím tě. Třetí. To byl inženýr Coufal. Zavolejte nám ho. Prosím vás. Mně se chce spát. Už je tady. Ahoj. Děkuju. Není zač, tak pojď. Opatrně. Začni si. Já chci Míšu. Prosím tě. Podrž si to bundu.
Už jsem byla úplně bezmocná. Kamila se nemůžu dovolat. Myslel jsem, že to víš. Co bych měla vědět? Co bych měla vědět? Já ti to řeknu cestou. Tak pojď. Kamile. Tak prosím. No tak, pane Pecháčku, běžte se prospat jinam. No tak. No. Posaďte se sem, prosím. Odpovíte nám na pár otázek? To má být výslech? Přesně tak, výslech. A o čem, prosím vás? No o čem? O černém střílení v horách, o zmizení trhavin, o vašich, řekněme, soukromých akcích, o zanedbání povinností, fluktuaci, havárii. To je málo? Dovolili mi, abych ti přinesla něco na sebe. Čistýho. Díky. Nemohl jsem pro tebe přijet, měl jsem v práci havárku. Já vím. 3 dny jsme tě s Ditou volali, ale nenašli jsme tě. Ani v práci, ani doma. Jenomže ty jsi měl jiný starosti. Vinárnu, šepku v bazén a to všechno kvůli jedný blbý chalupě. To si musel zrušit i Ditinu knížku. Musel jsem se rozhodovat rychle. Ten děda je moc nemocnej. A jeho syn chtěl peníze předem. Napsal mi stvrzenku, že si je jenom půjčuje. A pak, že přepíše chalupu na nás. Stálo nás to jenom 120 000. 60 zaplatil šepka za topení a za bazén. Viděl jsem je za necelý 2 měsíce. Mlč už, prosím tě. Mám ty peníze vzít zpátky? Už nemusíš. Včera je přinesl. Kdo, šepka? Nějaký odralík. Aspoň se tak představil. 120 000, přesně. Ale to je málo. Chybí ti těch 60 000 od šepky. Tak běž a řekni jim to, že ti dluží za černý střílení a kradený věci. Nebo ti to vrátí ta paní? Ty jsi nás prodal. Za 60 papírů. No tak mějte se to hezky. A ten nákladák zítra pošlu. Jistě, počítám s tím. Můžu vás doprovodit? Prosím. Nashledanou. Nashledanou. Tak ještě jednou. Nashledanou. Nashledanou.
Za to střílení vám pan Šepka dluží nějaké peníze? Známe se ze školy. Ne? No, podívejte se, pane Coufale. 48 hodin vám pomalu vypršelo a protože jsem neshledal důvody vazby, nežádám prokurátora, aby vyšetřovací vazbu uvalil. Takže přečtěte si protokol a pokud byste chtěl pozměnit některé formulace, máte možnost. Prosím. Není třeba. Co se týče pana Šepky, o tom víme svoje už dávno. Jenom nám zatím chybí důkazy, pane Coufal. A díky vaší tvrdohlavosti se bohužel i vy stáváte jedním z řady těch, které pan Šepka připravil o peníze. O tom nic nevím. Kde není žalobce, že? Znáte to, ale to už je konečně vaše věc. Můžu odejít? Prosím. Upřímně řečeno, já vám nerozumím. To nevadí, soudruhu kapitáne. Nashledanou. Hlavu ti neutrhli, co? Chceš jít domů? Radši se projdu. Ale dík. Ještě jsi uražený? Ne. Co jsi čekal, že tě povýší? Nevím, co ti řekli, ale já jsem to po tobě nevzal. Já ne. Ahoj. Po hluboký vodě, po černý hlubině, utržený kvítí, pryč ode mě plyne, že nebylo nikdy lásky mezi náma. Voda si to kvítí sama zutrhala. Co když se Kamil vrátí? A když ne? Prokurátor na něj může uvalit vyšetřovací vazbu. A ty tady prosedíš týdny a měsíce, dokud se z toho docela nezblázníš. Stejně myslím, že bych na něj měla počkat. Zdeni, ty se musíš rozhodnout. A to definitivně. Definitivně. Já nevím, co mám dělat. Já nevím, čí jsem. Já nevím vůbec nic. Jestli ti můžu poradit, měla bys myslet na Ditu, na sebe a taky trochu na mě. Jestli zbude. Kdy se Dita probouzí? Nejdřív k 6. To je dobře. Vypadni. Slyšíš? Vypadni! Skoč si do té vody, když tak těžko je ti. Ona ti už poví, co si chtěl vědět. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď potom, jak tě život. Po hluboký vodě, po černý hlubině, utržený kvítí, pryč ode mě plyne. Na to čau, tak. Že nebylo nikdy lásky mezi náma. Voda si to kvítí sama zutrhala. Zutrhala z břehu. Líl je studený, zanesla to na hrob. Potěšení. Studená líl je z břehu utržená. Přestaňte! Jak já vodu poznám. Až budeš čistý, tak se vrať. U mě budeš mít prachy jako v kampeličce. Ale teďka moc překáž. Překážíš, jo? Když tak těžko je ti, ona Jedem. už poví,
konec. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď potom, jak tě živo. Rybky, co drůžičky, na pohřeb ti půjdou a ty splavy modrý zvonit hrany budou. Budou zvonit hrany, že tě není škoda. Neuměl smilovat. Co tam děláte? Vzal tě čert a voda. Pojďte Si do domů. té vody, když tak těžko je ti, ona ti už poví, co jsi chtěl vědět. Skoč si do té vody, jestli je ti libo, ale za mnou nechoď potom, jak tě